předmět daně je tam vlastně, byť je tam rozepsaný na několik ustanovení, takže jsou tam v zásadě jsou tři vlastně skupiny a je to buď víno, šumivý víno nebo tichý víno. Dost často se prostě pletlo někdy to zašazování, takže předmětem daně jsou vlastně vína uvedená pod kódy nomenklatury 2204, 2205, 2206. Tady v tomto případě je to zase těch jedna, více jak 1,2% objemových alkoholů, to je stejné jako u lihu. Nejvýše však 22% objemových alkoholů. To je, jak jsme si říkali, když to má 22, tak už je to předmětem daně z lihu. A aby se ty jednotlivé skupiny od sebe odlišily, byť teda se některé zařazení, a ještě vám to pak dořeknu, jak to vlastně bylo, takže šumivá vína jsou výrobky, které jsou plněny do lahví s hřibovitou zátkou, se zvláštním úchytným zařízením, anebo jsou uzavřené v lahvi a při teplotě 20 stupňů Celsia mají přetlak 3 bary a více, což lze odvodit z přítomnosti rozpuštěného oxidu uhličitého. Zjednodušeně řečeno, když mi někdo přinese výrobek, který je plněný v té speciální lahvi, což se jako stalo, tam má hřibovitou zátku a zvláštní úchytný zařízení, tak si řekneme, že to je šumivé víno, i když tam je sídr. Jo, byla firma, která z Itálie navezla sídry, aby to bylo prodejný, tak tam hezky dali tyhle ty zátky. A ačkoliv říkám, to byl sídr s nějakým 5 nebo 4% alkoholu, tak se to zařazovalo a zdaňovalo jako šumivý víno. V případě, že tam je ten, i když by tam nebyla ta zátka, v případě, že protože to není kumulativní, v případě, že tam je přetlak 3 bary a více, rovněž se to považuje teda za šumivé víno. Takže jak je zase snaha českého člověka všechno obejít, nebo pokud možno to obejít, tak byla firma, která vlastně vyráběla, a teď řeknu, podle zákona o potravinách, jako to byly šumivá nebo perlivá vína, dávali tam šroubovací uzávěr, který překryli tím alobalem, takže, nebo tím staniolem, takže nebylo vidět, že tam je tenhle ten uzávěr teda jiný. A snažili se o přetlak, který byl nižší než 3 bary. Tím pádem jim to nespadalo do šumivých vín a vlastně spotřební daň tam byla podle tichých vín 0. Což se jednomu kolegovi z Moravy nelíbilo, protože řekl, já s tím morálně nesouhlasím a já jim to budu zdaňovat. A já říkám, zákon je zákon, to prostě takhle jako je. A může mi 10krát někdo říkat, když je to podle zákona o potravinách jinak, podle zákona o spotřebních daních je to takhle.